Dobré ráno, vítáme vás u nového vlogu. Dnešní výhled úplně přenádherný a tak ráda koukám na hory a myslím si, že dneska bude hezký počasí. Tak, jdem pokračovat. Bylinka ještě spinka a ty jdeš něco ukázat. Co to máš? Elzí časopis. Máš Elzí časopis, viď? Jsme koupili o malovánky. Ještě to jsou dvě nálepky. Nálepky? No jo, jsou tam i nálepky. Tenhle tyhle. Uh-huh. Tyhle obázky. Tak jo, tak vždycky, když si to vymaluješ, tak si tam můžeš dát i nálepky. Tukej. Uh-huh. Tady máš Anu. Ano. To chtěla udělat Bouča. A dneska budeš dělat co? Dneska budu dělat, ty si ještě vymyslím. Tak jo. Tenise. Peťa má takhle v sobotu v 10 hodin tenis a s celým týmem, takže za náma hrajou a Peťu to neskutečně moc baví, tak si to užívám, že děláme něco smysluplného. Zatímco Jiří hrál tenis už asi od 3 let, tak Peťu to začalo bavit až tady takhle v týmu dětí, kde je to mnohem takovou hravější formou a vždycky se neskutečně moc těší na trénink, tak doufám, že mu to vydrží. A my s Bělinkou tady vždycky děláme různý věci, jako trháme kytičky, sbíráme kamínky, hledáme míče a tak, viď? Co bys si chtěla? Kytičku. A tady není kytička, kytičky jsou tamhle vzadu. Tak pojď na kytičku. Belinka chce jít takhle klasicky do jejich zámku. Tady tomu totiž Nelinka a Peťa říkají zámek. Jakmile se sem člověk vyšplhá, tak a tady nahoře to je. Opatrně, Belí. Dneska máš aspoň dobrý boty. Posledně jsi tady šplhala v žabkách. Jsi tady? Super, ty jsi to zvládla sama. Tady jdeš, jo? Ale opatrně, tady je velký hub dolů, opatrně. My se vydali prozkoumávat okolí a vyjeli jsme na nejvyšší takovou horu, která tady je. Maličko tady fouká, ale za tenhle výhled to úplně neskutečně moc stojí. Jsou tady krásný domy, krásný vily a výhled takhle na moře, tamhle vzadu na pláže, na krásné hory. Je tady nádherně vidět silnice a takhle i vlastně nejvyšší hora, která tady v okolí je neskutečně nádherný. A z druhé strany je takhle vidět další pláž, na kterou se chystáme tamhle vzadu. A takhle krajina. Tak, děti tady házejí do dálky a kameny. Wow. Moc dobrý, kdo se těší? Teďka nás vzal na pizzu, máme tady jednu Havaj, jednu Capricciosu, jednu Quattroformaci a jednu vegetariánu. Tak, dobrou chuť. Taky dostaneš, Belí, nebo? Jídlo bylo úplně výborné, teďka nás baví objevovat různé restaurace, tak tady to byla italská pizzerie a teda na nějakou pizzu se určitě i rádi vrátíme, moc nám to chutnalo. Chutnalo ti, Peťo, taky? Jo. Jaká pizza ti nejvíc chutnala? Havaj. A ještě ta olivová, ale bez olivy. Po obídku se děti těší takhle na hřiště, je to nejbližší hřiště, který máme od nás.
tak ho docela dobře známe. Belinku tady baví tady ten domeček, ale teďka zamířila někam jinam. Teda, Peťa už si teď hraje s kytičkama. No, ty máš krev, viď, na kolínku. Pofoukáš to, Belince? Já to udělám fufu, jo? Já jsem udělala teď fufu. Tak jestli to pofoukala, tak jestli fufu. Tady jsou kytičky. Belinka si hraje v domečku, zatímco já se tady teda ohřívám jako ještěrka na sluníčku. Ty jsi taky v domečku. A Belí se učí velký a malý kámen. Ukážeš mi velký? Velký. Ten je velký. Mami. Ten je malý. Super. Mama. Ten je můj malý. Mimi. Ten je Mimi, to je úplně nejmenší. Když... Já. A ten je tvůj, jo? Já mám Pepe. Tady ten je Péťův. Lá. Nelinky. Nelinka je lá, viď? Princezna jako lá. Pokračujeme ve zkoumání okolí, vydali jsme se tady za to krásnou skálou a je tady taková víc turistická oblast, tak jdeme na pláž, děti se tady těší, že budou na prolejzačce a tady na hřišti. Tak jsem zvědavá, co dneska hezkýho zašijem. Holky s Jirkou jdou otestovat moře, jaký tady je, tak jsem zvědavá. Podzimní pláž má své výhody i nevýhody. Jednoznačnou výhodou je, že zde není moc turistů, ale na druhou stranu už začíná foukat jemný vítr a moře se začíná ochlazovat. Přes den je koupání stále velmi příjemné, ale takto v podvečer již nemá sluníčko takovou sílu. I tak si ale užíváme opalování a děti si hrají v písku a na hřištích. Sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Co je tohle za písmenko? Ba. Výborně. Teďka zkouším, jestli si pamatuješ tohle. Tohle. Se blíží západ sluníčka, tak se jdeme projít takhle po promenádě a jsou tady různý obchůdky a tady mají takový rozkošný věci, různý panenky, plišáky a tak. Jo, to je krásný unikorn. Tak je to prodejna, kde se vyšívají takhle jména, různě na trička nebo na polštáře, na kšeltovky, ale i na panenku si můžete nechat vyšít jméno. Nebo na deko, nebo na nějaký brindáček. Tady je to úplně překrásný. Děti si hrají ještě s pískem a my se tady procházíme různý místa, protože jsme si domluvili rodinný focení a tady to je jedna z variant, kde bychom se mohli fotit. Máš tam písek? Ukaž. Máš tam písek, Belí? Jo. Dobrý. Tak můžeme jít dál? Tak jo, tak pojď. Že jí doporučuje, že je velmi fotogenická pro rodiny. Tak si myslím, že to bude hezký a doufám, že nám to všechno vyjde. Je to teda asi až za 14 dní, ale myslím si, že tady bude pořád hezky.
Děti si tady užívají písek a měli jsme moc hezký den takhle na pláži. Teda, to je zajímavý, tady protéká takhle voda skrz nás, skrz kameny. Co pak? Ne, už se nejdem kopat belí, teďka už na nožičky se můžeš smočit, ale celá už nebudem sundávat šaty. Přijeli jsme domů a já se s vámi jdu rozloučit. Děkuji za zhlédnutí dnešního vlogu a my se na vás budeme těšit někdy příště. Mějte se hezky a ahoj! Tady letí netopír! Netopír!